A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Igor Chmela. Igor Chmela je můj milý kolega herec, i když my jsme se ještě jako herci nepotkali nikdy, ale potkali jsme se vlastně minimálně prostorově v divadle Na zábradlí, kde jsem byl a vy jste tam ještě nebyl, nebo už jste tam byl, to nevím. Jsem tam byl, ale... Tam jsme se taky nepotkali. Nepotkali, vy jste hrál v jiný inscenaci, ve které já jsem nehrál. Takže. Nehrál, no. A oni o vás říkají, že jste takový nemluvnej. Ale tak to já bych vás nerad tady nějak znásilňoval, jako, nebo mně to přijde odporný nutit někoho, komu se nechce, nebo jak se na to díváte vy? Víte no, co? Souhlasím, jako, je to odporný někoho nutit, jako, někoho když se nechce mluvit, aby vypovídal, když nechce. Že? Když nechce, no vypovídal, není to pravý slovo, protože nejsme jako na policii, tohle je jako přátelský rozhovor, ale máte něco, co byste teda chtěl říct? Zase by byla škoda, kdybyste sem přišel a neřekl, co jste chtěl, že jo? No zvažte to. Čas máme. Tak, já to ještě zvážím. Řeknu, čas máme. Byste se nejdřív zeptal na něco. Rozumovte si mě a potom třeba... Jo, mám si vás. Si třeba pak vzpomenu, co jsem tady chtěl říct vlastně. Myslíte takzvaně, jak se říkáme s Jircem, že si vás mám rozdělat trošku? To se říkáme si... Nevím, to mě teď napadlo, tak jsem to řekl. My jsme dělali jako odborníky. Říkají nějakým herečkám, nebo... Ne, ale tak ale na druhou... Jo, herečkám? Ne, tak mi to připomnělo, že... Ne, ale zase na druhou stranu, vy, že působíte tak jako nemluvně, ono je to pěkný, nebo je to jedna z takových polohereckých, které jsou potřeba, moc jich v Česku není. Takže to vypatříte k takový, pokud jde o herce, vzácný odrůdě. No, tak je pravda, že jako ti mimové už dneska jako... Moc nejsou. Tak... A vy jste původně nebyl, že o ten typ, co toužil po herectví, jste byl nejdřív nějak železničář, až potom to na vás nějak přišlo? No... Jo. Přišlo to na mě prostě tak, že... jste viděl rosu ne, na kolejích a řekl jste si... No, já jsem tu rosu na kolejích vydával denodenně a v dešti, ve sluníčku a tam při tom pohledu na tu rosu na kolejích mě napadlo, že to nechci asi dělat po celý zbytek života. No, ale na druhou stranu jsem koukal, vy moc dobře fotíte. Výborně. Děkuju. Teda. Opravdu. Já dokonce to tady pak chci ukázat lidem, nebude vám to vadit. Ne. Ne, děláte to proto, aby to někdo viděl, tak... No. Dnes jsou fotografové, co to nemají rádi, že se to ukazuje, nebo tak já to respektuju, že? Fakt, to jsou no. Kteří? No ne, tak třeba když fotí nahou ženu, třeba svojí, tak chápu. Ale já jsem se díval, vy máte velice krásné fotografie a tak, jak jsem to prolít, tak nic intimního tam nebylo. Ale říkal jsem si, to focení je u vás ještě o to pestřejší, že vy fotíte tím zvláštním způsobem tou... Že si děláte ten foťák malý z té krabičky od No, já jsem to přinesl. To jste přinesl, tak počkejte, já si tady vyndám komputer, aby jsme ukázali taky ty fotky a vy ukážete no, ten stroj. No, to je stroje. Tady tohleto, no, nevím, jestli z toho něco budete mít. Je to z krabičky od Cirek. To je krásný. No. Tohle jsou dvě cívky, že jo, kinofilmu. Ano. Prosím vás, kinofilm se dá ještě normálně sehnat? Jo, akorát je to drahý, no. Už jo, co stojí? Takový třeba 200. Jedna cívka. Jedna cívka, je tam nějakých 24 až 36 obrázků. No a teďko vy slepíte takhle tou izolačkou. No. A tadyhle musí být někde dírka, ne? To je tady. A to já to třeba s dovolením... Počkejte, když to odkryjete, tak fotíte. No tak fotím, ale jako, když to naexponujete diváky, tak to bude trvat během toho našeho krátkého rozhovoru. A pak mám tady kudlu a otočím to a můžu dělat další snímek. Jo, že přetočíte ten negativ. No. Dokonce je možný dělat i dvojexpozici. Nechce to fotí, ne? Tak budete tam vy s těma divákama. Když takhle vydržíte 3,5 minuty, tak... A můžete normálně se mnou komunikovat jako ale dál, tři ale... A půl minuty, no, mrkat můžete, ale nesmíte se na mě dívat, protože pak budete mít takzvaně mrtvý oči. Jako... A já jsem tam viděl, že bych měl rozmazaný oči, no to by mě úplně vznalo osobnost. Jako. A 3,5 minuty je jedno, do kterého bodu se dívám. Tady do ty dírky, no. Já vím, ale že můžu kroutit trošku očima, nebo... Ne, nekruťte, jako. Ne. Se koukejte a... Jako mám být úplně štrandl. No, pokud možno se uvolněte a jenom... Jo. A povídejte si se mnou. Dobře, a... za kolik let bude ta fotka hotová, jako, nebo... Kdy, jako, pak to teda zaděláte... No. Povotočíte a zase odděláte. No.
No a pak to necháte normálně vyvolat někde, jo? Pak, pokud je to barevný film, což tam teďka je, tak si to nechám vyvolat. Je barevný, vyvolat, to no, jsem měl říct, ne. To na barvu. Když je to černobílý, tak si to vyvolávám sám, ale na to už mám málo času, jo, takže si to nechám. Není to daleko ode mě? Není. No jak tam budu velký asi? Jako ksicht jenom? No takhle, jako celý, no. To také na zkouku s váma vždycky budu. Počkej, a vy tam jako se také na chvilku a pak tam budeme oba? No a tam budu takový jako duch jenom. No tak to jo. Já se tak rád fotím s lidmi. Myslím, že to stačí, že to tam snad bude. No ale to zjistíme, až Bůh ví kde, že jo? To je pravda. Hned zítra s tím nepoběžím, abych to šel vyvolat. Protože ale... je to drahý, takže já zase než někoho takhle no, přesvědčím, drahý, aby tak... se tři minuty nehejbal, to jako taky. No drahý. Děkuju vám. No drahý. Já vám děkuju a doufám, že teda uvidím tu fotku někdy. Jo, pokud ale... se povede, no, je to tak, že jo. Ta no tak to posoudíme oba, úspěšnost je taková jako 30% u tady tohohle způsobu. 30%? No. To je dost málo, ne? Ale já bych tady rád ukázal ty vaše fotky z tohle toho, to jsou ty, co tam jim říkáte obskura, ne? Nebo jak? No, dílková komora se tomu říká. No a pak tady máme obskura, počkejte, tady je divadlo na zábradlí, tady už máte krásný fotky, jsem koukal. Krásný. A tady taky máte mého milého přítele, Jirku Ornesta třeba tady, ano. Že jo? No a to ale, jak jsem tak na to kouknul, to je za dost dlouhou dobu, ne, ty fotky? No, tak to bylo to, jsem to pořizoval během, někdy během představení, no. No, ale že to je za řadu let, ne? No, je to asi 10 let. Tady no, to na tom je vidět. No. Vy jste tam taky mladý, že jsem vás nepoznal, no. Ale to tak čas běží, že jo. Ne, ale to je krásný a hercům to nevadilo, že jste fotil, nebo oni to o vás vědí, tady zase Jirka, no. No, nevadilo, třeba Jiří Ornest, já jsem s tím tak jako opruzoval, že jsem mě občas nutil v té šatně, aby se posadili a 3 minuty se nehýbali. Jsem vždycky musel odejít, protože jsem propukal záchvaty smíchu a jo. Jiří Ornest právě o mě prohlásil, že jsem nejlepší fotograf mezi herci a nejlepší herec mezi fotografy. Ano, to se tak, tady je Jirka. A on by je nejlepší kytarista mezi hercem. Ano, ano, ano. Ale na druhou stranu, vy jste taky jeden z mála, bych řekl, co pracuje s tím pojmem trapno v herectví. Moc herců nedělá, protože ono to vyžaduje určitou odvahu. Tam je velmi snadný, že člověk spadne do autentického trapna. To jste asi zažil, ne? No, mnohokrát. No. Že jo? A to je opravdu jenom pro kurážný typy to ústa. Tam je pak najednou kumšty odejít jenom. No. Z toho, že jo? Ale vy jste na to fanda trošku, ne? No, trošičku jo. Mě to bavilo v takovým jednom v tom skečovitém pořadu, nebo v tom na stojáka. No. Jsem si to takhle vymyslel, když jsem si to vlastně nic nepřipravoval a jenom jsem si řekl, že zkusím mu něco takového udělat a tam to ku podivu ještě jakž takž vyšlo. Jako některá scénka, myslím, že co jsem dělal takovou scénku, že zadržuju dech 2 minuty, což bylo celý vtip byl v tomhletom. Já jsem se tím bavil, protože na konci té scénky jsem se oblík do igelitového pytle, že celý to bylo jako gagově postavené na tom, že se mi to nedaří. A nedávno jsem to dokonce někomu pouštěl, že to je na YouTube. A já jsem se tomu smál. To trošku perverzní žena na mě koukala, jako jestli jsem se zbláznil. Ale to tak bývá. To, čemu se člověk směje, sám se většinou pak už nesměje nikdo jiný. No. To je takový smutný příběh všech, co se pokoušejí o vtip. No, no tak dělám to pro sebe, že jo, hlavně. Takový jako tenhle ten pevnej, takový zdánlivě mlčenlivý typ, jako jste vy moc konkurenci nemáte. Super. No neumíte si představit, třeba v divadle hrál jste někdy takového výřečního chlapa třeba? Jako žvanila doslova? Úplně žvanila asi ne. Ne, ale ukecanýho? Ukecanýho? Taky si nespomínám. No ne, nespomínáte, asi nehrál. Tak to zase to nebylo tak, že mě někde postavili tam seď, ne, jako koukej ne, se a mlč. Jako, a musíte se ty texty nějaký naučit a něco člověk ne, říct musí. Ne, to ale jako... i umění mlčet je dovednost. Ne, jako, ne. Taky. Ne, ale že vy jste předurčený pro takovou určitou strohost, což je sympatický, ne? Jo. Ale jak to pak je doma? To je taky takhle? Vlastně jo. Já moc doma nemluvím, žena s tím trošku samozřejmě zápasí, protože když se mnou řeší, dejme tomu dovolenou, tak na mě mluví a... To dělají ženy takhle. No, a já kejvu a říkám a ona pak řekne jako za 2 měsíce, jako, tak co si o tom myslíš? A já řeknu, že to je blbost a ona teď skejval jako, že jo. A... No ne, ale já si jenom představit, je možný s váma dojít jaksi do konfliktu, který by byl trošku temperamentní? Jo. Jo, no. To se jako obětujete.
Ne, to není vůbec, to je pudová záležitost, se člověk prostě naštve a... Jo, vy jste tenhle ten flegmatik, jako co se pak naštve a řve jak tůr? No. A nemáte tendenci k nějakému fyzickému násilí dokonce? Ne, to ne, to ne. No ne, no, tak... Jako se říká, někdy že... má člověk tu chuť, že jo, ale nedá se to úplně nazvat jako už to leze, nějakou tendenci, no. Nebo se to říká, že flegmatik, když se pak naštve, že to je strašný. Že to je zabiják potom. No. To já si neumím představit, protože... Já jsem se asi ještě pořádně nenaštval, no. Zatím všichni přežili. Jak jste dlouho ženatý? Ježišmarjo. 10 let? Tak plus minus 10 teda. Mm-hmm. Protože kdyby se na to paní koukala, aby jako... Dobře, tak 10. 10 let. Doufám, že jste... No, když to nebude pravda, je lepší říct zhruba 10. No, už ty pochyby jako byly, jsou samozřejmě na hraně, jako... Jo? Jako co? No, že váhám, že jo. No ne, já jsem to vystřelil rovnou. 10. No, za prvé, za druhý nejde jenom borok. Šťastně. Máte vidět. Jak jinak, hele. Ale... Máte vidět i datum, že jo? Ale nebudeme to tady jako páčit, ale... Věděl, nejhorším byste ho věděl asi, samozřejmě, že jo? Nebo měsíc teda. No, uprostřed noci mě zbudíte, já vám to řeknu. Přijďte mě zbudit někdy. Jo. Ne, ale myslím si, že vlastně pro tu... A vaše žena je ale mluvná naopak, ne? Ano, je to herečka a... No, a to je to hlasová profesionálka teda. Že? Jo, že, ale se dobře doplňujete, tam je výhoda, protože kdyby byla taky mluvná, tak byste mohli mít pocit, že to nemá třeba smysl ten život, že jo? Že byste oba mlčeli. Kdyby byla nemluvná, no, jo, tak aha. No, tak proč mohli bychom hezky spolu pomlčet, že jo? No, ale řekněte mě, já na to někdy myslím u takových typů. Já třeba moc nemluvím, ale za to jsem jako třeba, dejme tomu v tom manželství, výborný posluchač, že jo? No, k tomu mířím. Já u těch typů, jako jste, vždycky přemýšlím o tom, jestli opravdu poslouchají. Oni se tak tváří. Někdy se to fakt nedá, ale přece. Já vím, ale člověk, když pak udělá takový zkušební dotaz, tak se ukazuje, že ten člověk si odpočívá pro sebe. No, tak musíte přijít na to, jak se prostě neprovalit, že jo? No, ale mám u vás podezření, že to může být tak jedna z vašich dovedností, že děláte, že posloucháte, přitom máme to dost jedno. Co jste říkal? Ne, ale tak je to taky něco, co já obdivuju, protože mě to je nějak vzdálený, tak někdy na to koukám s určitou závistí. Že někdo může být takhle klidný. A vy jste klidný třeba, když se vám něco stane, co jiný lidi rozčílí? Co například? Já nevím, no třeba... Tak co se vám stalo? Stalo se vám něco někdy? No. Co? Stalo se vám něco někdy? No, jestli se vám... No, tak vy vypadáte jako muž, kterýmu se nikdy nic nestalo. Třeba já jsem se pořezal jednou, jako... Vy jste se pořezal? No. To bych do vás v životě neřekl. Jako sám? No, sám, no, já jsem měl takovou... To bylo ještě, tak já to řeknu, tu historiku, první manželství a byl jsem společně... Počkejte, to jste neřekl, no, jste po druhý? Je to tak, no. Jo, čili vy jste tale skrytá voda? Jako... No. A byli jsme na takový dovolený rodiny a tam, já jsem si tam chtěl vyřezat něco a říznul jsem se a teď jsem přišel do místnosti s tou krvácející rukou, tady s pácem do dřezu a řekl jsem, mohl byste mi prosím vás někdo, já jsem se pořezal a já jsem do té doby netušil, že... O svý první ženě jsem to věděl, ale že zbytek rodiny trpí tou fobií na krev, že omdlívají, to jsem netušil. Takže já jsem byl s tou rukou v dřezu a řekl jsem, mohli byste mi, prosím vás, a oni všichni si začali popadali. Jako... Ne, takhle si šli lehnout jako na sofátko a řekli, to bude dobrý, Igore, to bude dobrý. Takhle si lehali a já jsem říkal, co to je za familii, tak já tady krvácím a to si vezmou polštářky, jdou si lehnout, můžete mě někdo jako prosím. No ale řekněte mi, když si uděláte nějaký úraz, stalo se vám to někdy už? Ano. Jo. Jak reaguje zbytek rodiny, když si způsobíte nějaký úraz třeba? Teda kromě tady tohohle případu... Nemyslím takhle krev, ale když je to, že upadnete třeba. Že upadnu, jak... No, žena se vyděsí, myslí si, že vyděsí, mám... No, a myslí si třeba, že mám infarkt, jako, ale... Jo, tak to máte dobrou rodinu. No. U nás se všichni rozesmějou. Jo. A čím větší pád, tím větší hit, jako... A ženy mají tendenci učůrnout, jako... smíchy, a když je zlomenina, tak to už nemůžou chytit dech ani. A vy se pak rozčílíte, nebo jste... Ne, já žasnu. Já takovým jako chmelovským způsobem.
si jenom říkám, teď je vidět, co jste zač. Ale jako skutečně jim to způsobí štěstí, jako že letíte hlavou po sněhu někde nebo tak, tak... Tak to vy jste z dobrých poměrů proti mně. Jste se špatně vybral, nebo? Já vím, no. Ne, tak ale vy máte dcery taky, že jo? Dvě dcery a jednoho syna. No, prosím vás, já ty dcery nevím. Jaký tam je úskalí pro vás, pokud jde o ty dcery z hlediska výchovy? Tak oni už jsou docela dospělí, že jo? Ne. Ty dvojčata, ty jsou teďka prvňáci. No tak to jsou malí ještě. No, ale ta starší Anička, to už je 10 let a už to začíná být taková oponentura. No, ale ono se říká, že dcera lne kotci a takový. Já o to přišel, o tohle, ale je to tak? Teď zrovna ne. Teď ne. Jako teď myslíte posledních 10 teď... let, nebo? Ne. Myslím, že třeba do těch 5 to tak jako bylo takový bylo. A pak už se to začne. A teďka bude v období asi do těch 18 nebo 25, nebo než až se vdá a no, než nedej přijde... Bůh se rozvede, tak zase třeba bude lout kotci. Jako. Ano, teď přijde období, kdy při nějaký chmel a odvede jí, dá jí svůj telefon. No. A jste na to připravený? Nejsem. Na tuhle fázi, že se objeví najednou s těma pupínkama? Nejsem, ne. Prázdnej obličej, plnej touhy a jinak nic. A lže, jak když tiskne už ve dveřích, že jí má rád a tak. No, představoval jsem si to, že ale připravený na to nejsem a bojím se, že ani nebudu. No, to nejde asi, že jo? No. Tohle musí být bolestný u těch dcer. No a tak ještě máte chvíli času. Ještě, jo. A máte nějakou představu, jako hlediska toho, kam by se děti měly ubírat? Ne. Ne, třeba my jsme chodili do nějakých kroužků, že jo, třeba Tonda si sám vybral housle, což jsem si říkal, sám. No, to vypadá, že má nějaký trauma. No, my jsme ho měli rok teďka, jako společně s ním a teď to vzdál, protože on má houževnatou povahu. Ale? Což je třeba pro ty housle dobrý, samozřejmě, ale pro ty posluchače ten první rok, jako to je... A nakonec to vzdál, no. No ne, ale jste liberální otec? Jo, on řekl, že už to nechce dělat, tak jsem říkal, jak to nedělej, no. Hodnej. Už se může malovat třeba, že jo. No ne, ale... Jaký kroužků, co je. No ne, ale jsou pak takový ty rodiče, co těm dětem plánujou ten volný čas. Ne, to já nemám, ne. Ne, samozřejmě ho plánujem, že jo, protože... No u vás to dělá paní a vy to odkejvete, ne? No, ona dělá Fermán a... A vy to... A je něco, co doma řídíte jenom vy? Zkuste se rozpomenout. Nebo takhle, já vám to vylepším. Nebo co jste třeba kdysi řídil jenom? Tak auto na dovolenou samozřejmě. Jo. Že jo? Prosím vás, ještě fotíte? Už ne. Takhle, fotil jste vůbec? Fotil. A když jste to teď nezavřel? To je zavřený. To bylo celou dobu zavřený? Já myslel, že fotíte ne, lidi. Ne, to stačí takhle. Stačí? Možná, já nevím. Jako, tak to... No a tak s tou fotkou si dáme vědět, ne? Dobře. Igor Chmela!